Čau, zdraví vás Práža a vítám vás u nového videa na Fotbale Tradičně TV. Dneska se podíváme na československý talenty, kteří nenaplnili potenciál. Tak se pohodně usaďte a jdeme na to. Jak už asi všichni víte, tak jsem podobný video dělal celosvětově, ale mělo to tak extrémní úspěch, že za necelý měsíc už to vidělo více jak 70 000 lidí. No tak jsme si řekli, že uděláme ještě československou verzi, o kterou jste si hodně psali. Pro začátek napište do komentářů první jméno hráče z Česka nebo Slovenska, který vás napadne, že nevyužil svůj potenciál. No a samozřejmě připojte k tomu i důvod, proč si to myslíte. Takže napište tam důvod, proč si myslíte, že právě tenhle hráč byl nepodařený talent, nebo respektive, že nenaplnil svůj plný potenciál. V dnešním videu ukážeme hráče, kteří nenaplňují svůj potenciál, ale stejně jako v zahraniční verzi si je rozdělíme do několika kategorií. Nejdříve si ukážeme hráče, kteří úplně vyhořeli. Následně se přesuneme k hráčům, kteří si dokázali udělat jméno, přesto jsem od nich čekal více. Máme tu dokonce i jednoho hráče, který měl úžasnou kariéru, ale nebýt zranění, mohlo to být ještě mnohem lepší. Podíváme se také na hráče, kteří potenciál zatím nenaplnili, ale stále ještě mají čas. No a v závěru si celý video zhrneme a bude prostor pro vaše komentáře. Začínáme tedy hráči, kteří úplně vyhořeli. A jako prvního nemůžu zmínit nikoho jiného než Martina Fenina. Ano, slavný svek Martin Fenin. S velkým fotbalem začínal v Teplicích, ale jméno si udělal především na mistrovství světa do 20 let v Kanadě, ve kterém se Češi dostali až do finále a Fenin střelil úvodní gol zápasu. Argentina sice utkání otočila a zvítězila 2-1, ale Češi se neměli vůbec za co stydět, protože druhý místo na mistrovství světa opravdu není k zahození. V týmu Argentiny navíc nastoupili hráči jako Romero, Fazio, Banega, Zarate, ale taky hvězdná dvojice Di Maria Agüero. Fenin si díky skvělým výkonům na šampionátu vybojoval angažmá v Bundeslize, konkrétně ve Frankfurtu, no a hned první zápas byl jako ze snu. Vstřelil totiž hattrick. Lepší začátek si ani nemohl přát. Od té doby šla ale jeho kariéra pouze dolů a kvůli problému se životosprávou a především alkoholem se už zpět nikdy nevrátil. Dnes je mu 31, ale vrchol zažil někde v letech 2007-2008, tedy před více než 10 lety. No a naposledy se předvedl tím, když přišel do studia O2 úplně na mol. I další hráč bude ze zlaté dvacítky z Kanady. Křídelník Luboš Kalouda odehrál skvělý šampionát do 20 let, navíc se mu podařil výborný podzim v Brně, ve kterém předvedl nejlepší výkon proti pražské Spartě, která v té době byla v české lize opravdovým top klubem a nepoběrkovala tak jako dnes. Kalouda přispěl k vítězství 4-2 dvěma góly a začaly se o něj zajímat velké světové kluby. On však překvapivě zvolil cestu na východ a vybral si ruské CSKA Moskva. Odešel v tu dobu za hodně luxusních 5 milionů euro. To je i na dnešní poměry na hráče jako český ligy celkem jako fakt dost hodně peněz. Ale v roce 2007 to byla naprosto astronomická částka. Na hráče z české ligy navíc před více než 10 lety to byly obrovský peníze. Tím jeho kariéra ale skončila a kvůli problému si životosprávou a motivací šel postupně dolů. Kariéru si pokusil nastartovat znovu v české lize, ale už se mu to nikdy nepovedlo. Dejte mi vědět schválně do komentářů, jestli si pamatujete nějakého dalšího hráče ze stříbrný dvacítky, o kterého jste očekávali více, takže napište mi tam klidně více hráčů, na který si třeba pamatujete a já jsem je do tohohle videa nezařadil. Plynule se přesouváme na hráče, kteří ve své kariéře zažili částečně úspěchy, ale dlouhodobě jsme od nich očekávali mnohem více. Dostane se i na slovenské zástupce. Konkrétně začneme současným hráčem Slávie Miro Stochem. Stále je mu pouze 29 let a na českou ligu podává nadstandardní výkony. Přesto jsme od něj očekávali mnohem více. Začínal v akademii Chelsea, ale fotbalově se předvedl především v tureckém Fenerbahce. Talentu měl na rozdávání, ať už to byly souboje jeden na jednoho nebo střelba ze střední vzdálenosti. Nejednou během jeho kariéry po něm pokukovali velký kluby, ale disciplinární problémy mu kariéru hodně pokazily. Kdyby to měl hlavě více srovnané, mohl dnes kopat v jedné z top 5 světových lig. Na druhou stranu je potřeba říct, že se v poslední době uklidnil, bohužel pro něj už mu je 29 let a na přestup do velké ligy už to nevidím. Ale na českou ligu pořád top hráč a můžu říct, že jeden nejlepší v naší lize. Podobně na tom také jeho slovenský kolega Vlado Weiss, který už v mladém věku působil v prvním týmu Manchester City a následně nastupoval za takové týmy, jakými jsou například Glasgow Rangers, Espanyol nebo Olympiakos. Měl záblesky geniality, ale stejně jako Umira, byla právě u něj jeho problémem hlava. Nárůst slávy a popularity neunesl a celou kariéru ho provázely různé skandály. Dnes je mu pouhých 29 let, ale v posledních 5 letech dohrává kariéru v Kataru. No a jak jsme mohli vidět, tak nedávno taky skončil v reprezentaci, kdy se pohádal s trenérem Hapalem a řekl, že už pod ním v repre nikdy nenastoupí. Takže prostě Vlado se neuklidnil ani teď a je to škoda, protože on reálně mohl mít kariéru, kde nastupoval v top 5 světových ligách. Jsem o tom přesvědčený, že on měl ten
talent. Dobře, neměl na Real nebo na Barcu, na Liverpool, na Chelsea a na ty největší kluby, ale měl na to, aby nastupoval prostě v nějakých klubech, který hrajou v horní polovině top 5 světových lig. Ale to škoda, že tenhle potenciál už nikdy nenaplní a Slováci mohli mít vedle Hamšíka dalšího světového hráče. Místo toho si oba pokazili kariéru a na vrchol už nikdy nedosáhnou. Teď přejdeme k hráčům, kteří se sice prosadili, přesto jsme o nich čekali více. Začneme dvojicí Jiráček Václav Pilař. Oba si udělali jméno v Plzni a následně na Euro 2012, na kterém byli oba vynikající. Především z Venci Pilaře jsem byl naprosto nadšený a tehdy to byl můj nejoblíbenější český hráč. Zničil ho ovšem zranění, která mu zkazila angažmá ve Wolfsburgu. Reálně se u něj viděl ten potenciál jít klidně i do lepšího klubu než je Wolfsburg. Jeho tělo ovšem bylo proti a po 3 letech trápení se vrátil zpátky do Plzně, ale ani zde se nedokázal vrátit do bývalé formy. No a momentálně hostuje v Signě Olomouc. Scénář Jiráčka je sice trochu jiný, protože se následně chytil v Hamburku, ale dlouhodobě mu to nevydrželo a po nepovedeném angažmá ve Spartě a Jablonci dnes dohrává kariéru ve Zlíně. Na druhou stranu je potřeba říct, že Jiráček začal kariéru hodně pozdě a reálně se ani neočekávalo, že někdy bude hrát vůbec ligu, natož v reprezentaci. Takže u něj nebyl takovej talent, ale přece jenom především pokud jsme viděli jeho výkony na Euro 2012, tak dal nám to, dejme tomu nějakou naději, že by se mohl prosadit i v zahraničí, ale jak říkám, bohužel se mu to nepovedlo. Jestli někomu zničila kariéru zranění, byl to určitě Jan Morávek. Svého času byl velkým příslibem pro Schalke do budoucna, ale neustále zranění ho stále narážela níže. V Německu se nakonec udržel až dodnes a momentálně kope Bundesligu v Augsburgu, což je na české poměry celkem dobrý úspěch, dalo by se říct. Takže se nedá říct, že by úplně vyhořel, to určitě ne, ale čekalo se od něj mnohem více. Nebýt zranění, mohl to být nový Tomáš Rosický. Když o vás Pavel Nedvěd prohlásí, že kdybyste chtěl, tak strčíte jeho i Rosického do kapsy, musí vám být jasný, že jste opravdu obrovský talent. Tohle prohlásil nejlepší fotbalista české novodobé historie o Janu Šimákovi, kterému je dnes 40 let a stále hraje aktivně v Lomu. Během kariéry ale nastoupil za takové týmy, jaký byly například Bayer Leverkusen, Stuttgart, Hannover nebo řada dalších německých týmů. Právě v Německu strávil drtivou část své kariéry, ale bohužel všude následoval stejný scénář. Přišel jako hvězda, ze začátku udělal skvělý dojem, ale následně se vytratil, měl problémy s disciplínou a odešel jinam, a kde se zase stejný scénář opakoval dokola. Podobný případ byl také Martin Zeman, obrovská fotbalová naděje, technicky extrémně talentovaný hráč, který se ale nikdy nedokázal prosadit více. Jak to ale u podobných talentů bývá, doprovázely ho disciplinární prohřešky, nedostatek motivace a vůle na sobě makat. Nakonec to pro něj ale dopadlo relativně dobře, protože se vrátil do Plzně, se kterou si letos zahrál dokonce i slavnou ligu mistrů. Bohužel to ani zdaleka není to, co se od Zemana v začátcích jeho kariéry očekávalo. No a přesouváme se k hráčům, kteří zatím zklamali, ale pořád mají čas a já věřím, že svůj potenciál dokáží naplnit. Václav Černý má stále pouze 21 let, takže úplná blbost prostě říkat, že nenaplnil potenciál. Celou kariéru má pořád před sebou a já osobně mu věřím, stejně jako dalším dvěma hráčům, kteří budou po něm, ale přece jenom jsem od Černého očekával trošku větší progres, protože prostě vletěl už do velkého fotbalu v 17. Já už v 17 byl prostě v Ajaxu, dobře, v rezervním týmu, ale i tak očekával jsem větší progres a svou daň si ovšem vybral zranění, takže jeho vývoj se trochu zpomalil, čímž vyvolal u spoustu českých fanoušků negativní reakce, které někteří z nich už mu dokonce v jeho kariéře nevěří. A přestože souhlasím s tím, že jsem očekával rychlejší progres, tak stále věřím, že se dokáže prosadit a je mu prostě 21. To není konec kariéry, on tu kariéru teprve začíná, takže věřím, že na to pořád má a ještě nám ukáže. Další v řadě bude znovu Venca, se kterým jsem v létě v jeho akademii natáčel video na hřišti, takže se s ním znám i osobně a minimálně můžu říct, že je to jeden z fotbalistů, který to má v hlavě nejvíce srovnaný. Minimálně z těch, který jsem teda potkal. Není to prostě žádný namyšlený frajírek, jak se z médií může zdát, takže bych chtěl nejdřív na začátek vyvrátit tenhle mýtus. Co se týče jeho fotbalových výkonů, tak sem bohužel ale patří, protože prostě všichni jsme od něj očekávali více. Když jako mladík řádil ve Spartě, následně si vybojoval angažmá v Bundeslize, kam ho koupil Frankfurt. Teďka je zpátky ve Spartě, ale dlouhodobě laboruje se zraněním. No a prostě ty zranění jsou peklo, jo, co si budeme povídat, dokáží hodně zkazit kariéru. No a Venda je jeden z těch hráčů, na který ty zranění měly velký vliv. Ale na co bych určitě nezapomínal, tak je fakt, že má pouze 26 let. Takže má dostatek času, aby všem ukázal, že Spartu ještě dokáže dotáhnout k titulům. A já osobně mu 100% věřím. Sice už to nevidím na další štaci v zahraničí, ale podle mě, až se uzdraví, tak bude patřit k nejlepším hráčům v lize. A pokud mu ve Spartě dají takové podmínky, aby mohl opravdu řádit, tak si myslím, že on klidně může být nejlepší útočník v lize na dalších 5 let. Ano, chybět tady nesmí ani Patrik Šik, na kterého jste asi všichni čekali, protože do Říma přestoupil za obrovský peníze, takže to momentálně všichni řeší. Na rovinu, netřeba si tady nic nalhávat, od Patrika jsme v Římě očekávali všichni mnohem více. Ale na druhou stranu jsem jednoznačně přesvědčený o jeho schopnostech. Tady prostě není podle mě ani
ani o čem debatovat, protože už to dokázal Sampdory. Ze všech hráčů z tohohle videa jsem u Patrika nejvíce přesvědčený, že on se prosadí nejen v zahraničí, ale dokonce přímo v top klubu. Jasně, v Římě by mohl podávat lepší výkony, to souhlasím, ale v první řadě je totální fail Římu, že ho koupil za takový peníze a potom nezměňuje systém na dva útočníky, protože prostě vždycky bude hrát jenom jeden z nich. Ať jako je zkušenější, hrál v těch opravdových top klubech, když on byl skvělý i v Manchesteru City, jenom nechtěl se jít na lavičce. A prostě přes něj se těžko dostávat, navíc pokud hrajete na jednoho útočníka a nestřídáte je. Pokud by ale mohli hrát spolu, tak věřím, že by se Patrik prosadil a splatil by peníze, které do něj investovali, což mimochodem dokazuje v posledních zápasech za českou reprezentaci. V AS ho ale často stavili na křídlo a to prostě není jeho pozice. Každopádně věřím, že buď v Římě, pokud se teda změní trenér, nebo v jiném top klubu může být opravdový top útočník, pokud dostane šanci a především důvěru, protože ve fotbale je to ve finále hodně o té psychice a prostě pokud vám někdo nevěří, je to hodně těžký. No a jinak pokud věříte Patrikovi stejně jako já, tak dejte do komentářů hashtag věříme ti Patriku. Jo, dejte do komentářů hashtag věříme ti Patriku, pokud věříte, že Patrik Šik bude jednou top útočník. Jo, takže hashtag do komentářů věříme ti Patriku. No a pokud se ti video líbilo, dej tam like, nezapomeň ani na odběr se zvonečkem a mrkni i na můj osobní účet, kde mám vlog, jak jsem se dostal na hřiště při utkání Ligy mistrů. Odkaz na video budeš mít v popisku, tak na to mrkni. Pro dnešek už je to všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj.